Tak ahoj, já vás zdravím u dalšího videa u pokecu s Evíkem. Mám pěknou hubu tady, se mi udělali nějaký ty, jak se pařím asi. Já jsem teď přijela, odkud mi tady ta nějaká mucha, mě se rozbila totiž ta síť, co mám tady. Mi to padá, jestli jak je to horko, tak to lepidlo se rozstavilo. Protože mi padá i takový ten držák na kartáčky. To je určitě tím horkem, já se nevím jinak vysvětlit. No aby toho nebylo málo, tak ten notebook, co mám v opravně, tak ještě mu odešel disk a ventilátor, takže to bude raketa. Takže jsem z toho úplně na prášky, to vůbec nevím, jako, jak to zaplatím. A teď jsem zjistila, že potřeba se něco vytisknout a nejde mi tiskárna. Takže hej, co to jako je? Teď nešel ten internet, jako nechápu, konec světa, nebo já nevím. A teď jsem ještě udělat prádlo na rychlej program, splavky z té přehrady a tak, že mu zelený takové té. Ale byla krásná voda, úžasná voda byla. Takže čekám, tak jsem říkala, že si s vámi pokecám. A ježíš, tady furt lítá nějaká much. A musím vám říct, co se mi včera stalo. Volala mi kámoška, pojď zajdeme na kafe do Špaga. Říkám, tak jo, tak jsem vzala Ondráška, aby neseděl doma venku. Aby neseděl doma a byl venku. Tak jsme tam přišli, jsme kecali, blabla, a teď šla paní a já si říkám v duchu. Si říkám, je hele, to je maminka tý holčiny a blabla. No a za chvíli ta paní jako tam, a teď já jako na mě, a ono jo, můžu. Já jsem mám, a já říkám, já vím. To byla naší Renko, moc tě zdravím. Já nevím teď, jak máš nick tady na tom YouTube. Renka Matějčko, já když řeknu. Jo. A jestli se nemůže vyfotit, že jí to pošle. Ať se nezlobím, nezlobte se a furt a nezlobte se. Říkám, já se vůbec nezlobím. Naopak, mě to potěšilo, prosím vás. Takže úplně v pohodě. Za chvíli cítila jak hvězda. Takže Renko, já tě zdravím. Máš skvělou mamku, já ji znám od vidění, všechno, ale poprvé jsme se jako spolu bavili, je skvělá, probrali jsme koleno a tak. Takže moc tě zdravím a děkuju, že jsi se mnou vyfotila, to je právě dobrý. Mám třetího člověka, který se vyfotil za moji éru youtuberskou. Takže náhodou mi to udělalo fakt radost. A ty až tu budeš, klidně se ozvi, dáme kávu. Tak. Dneska je trochu líp, pršelo na chatě, prý pršelo i tady. Je trošku líp, tak snad se dneska, já včera nemohla usnout, jsem v 11 hodin, v kolik žrala špagety. Pak jsem koukala na nějaký film, toho jsem usnula. Ani nevím, v kolik jsem usnula, prostě hrozný. Hrozný, takže doufám, že se vám spí líp. Ono asi to nejde, že jo. Příští týden budu stávat, jdu na brigádu. Jdu vyzkoušet nohu, ale dneska mi úkrutně bolí teda. Takže, a ta přehrada byla fakt teplá, bylo to skvělý koupáníčko, akorát doufám, že teda nic nechytnem, protože fakt už je hodně zelená, úplně tady jste velký slis, jakoby takový to byl, ale jinak super. Opekli jsme si hermelínek, výborný byl, no a já teď doperu to prádlo, dám si spršku, a já jsem se teda sprchovala tam, ale teď normálně sprchu a nějaký filmík zase. No, takže všechno se mi podělalo, co šlo. Všechno se rozbilo. Já potřebuji vytisknout jeden papír a potřebuji ho na pondělí. Když to bych mohla, no to snad nějak vyřeším. Ale nechápu, proč ta tiskárna nejde, úplně z ničeho nic. No a ten počítač teda mi dorazil. Byla trošku raketa, dvojku a víc to bude stát. Takže. No a jak jste vyprožili, napište mi, zítra budu dělat risotto s tímhletím, s tou konzervou, jenom rychlovka zase, jsme dojedli ještě špagety a ty masové kuličky. A Ondra, dala jsem mu na výběr, zapečený brambory nebo risotto, říkal risotto, tak budeme risotto. Aspoň to bude, já jsem myslela, že udělám ještě teď, kolik je, 9:30, ale už si jdu lehnout. No lehnout, ne usnout, ale lehnout. Jinak vám děkuju, že komentujete. A teď mi tam dneska psala, myslím, že Nelča, natočím video, tak tady ho máš. A zítra jdeme k mamce asi taky.
budu se posekat, i když nevím co, to asi sekat nebudu, že tam jsou jenom kousky, jinak je to úplně spálen ta tráva. Takže, ale aspoň, že zapršelo trošku. To je dobře. Myslím si, že je trošku, no, to je dusno, ale tak. Dopiju si kávičku do kouření. Mějte krásnou neděli. Nezvláště dnes nechtěla něco říct. A teď, že to tady mám. Je to něco vystříklo, tam se utřít, fuj. Chtěla jsem vytřít ještě, a dneska už to nedám. Zítra. Tak jo, tak to byl takový rychlej pokec. Mějte se všichni krásně. Přežijte vedra a pá. Kdyby se aspoň potili špeky, že jo, jako tuky, ne jako voda, jako voda. Jsme jako něco schodili. No, nedá se nic dělat. Tak jo, pa.